Takže, my vás vítáme na Šestero za Pařím a je to u dalšího dílu War of the Ring. Každopádně je to nový díl, kdy začnu já. Nově, přesně tak. Zahraju si za lidi. A pojedu za svého hrdinu Synchra, lučišníka, ten je trapnej, ten nepojedu. Zkusíme Morvena. Nevím, co to je. A já si teďka odskočím, takže týhle ty popřemýšlej, kde začneš. No, tyjo. Musím nějak začít. Je to zvláštní, nevím, co říkal, takže teďka jenom vybírám prostě území, kde začnu. A ono by to bylo zajímavý. To mi dávno. To by šlo, to mi nešlo. For defense. 20 attack plus 10 power. Tak, už jsi vybral pozici, kde začneš? Asi jo. Tak na ní klikni. Asi tady. Dobře, tak a já... Vidíme, jak to půjde. Já jsem přemýšlel, kde začnu na Helm's Deepu. A nebo víš co, vyber ty mě, kde já začnu. Ne, vyber si sám. Protože jsi prohrál první hru, tak mě vyber, kde mám začít. Tak to je těžké jako. Z mé pozice. Teplý. No to je jenom začni si, kde chceš. Dobře. Tak já začnu na Helm's Deepu. Já začnu na Helm's Deepu. Jo. Jako správný člověk, počkej. Tam začíná Rohan. Ano. Já bych měl začínat správně, mod v Doom bych měl začínat, nebo v Mordoru přímo. Já vím, ale já jsem to nechal na tobě, nechal jsem to na nás, aby Diesel měl co nejlepší začátek, aby to bylo zajímavější než předtím, protože to pro něj bylo docela zašívárna. No to bylo hodně zašívárna. A... Ty se můžeš podívat, kolik následuje lidí, protože já teď nemůžu. Já vím, už se podívám, je nás tam... Počkej, já to mohl mít asi tu blbou... Počkej, tady jsou i nějaký módy dokonce ve War of the Ringu. Já se na ně podívám. Je jo, tady... One of the Rule. Co to je? Kdeže? Kde to vidíš? To Rules? Počkej, War of the Ring 6. Co to je? Jo, pro 6 hráčů. Kde by měli zhruba začínat, vidíš? Já už vím. Lorien trpaslíci, takhle je to pro dva, to znamená, že Harmon a Rohan. Zajímavý tři. Možnosti. Takhle by to bylo zajímavý začít, pro ty dva. Ale co to nechápu, to je pro tři asi hráči, že jo? No, tak to je pro dva. Co to je? World Domination, co to znamená? Že Urius, nevím tady nikde, co by to znamenalo. Že by to takhle bylo zajímavý? Nevím, no tak uvidíme, jak by to šlo. Tak, takhle to zkusíme, naproti sobě. No, a uvidíme. A co to je One to Rule Them All? One Rule Them All? Počkej. Nevím, kde to vidíš. Počkej. One to Rule Them All. To není... Mám tady Auto Resolve Display Dynamic, pak tady mám Battle Type Priority Auto Resolve. A battle tip mám autoresolve and RTS. Jo, to vidím, no. Nevím, zkusme to. Zkusíme to. Počkej, ještě, to. Jenom, ještě jenom udělám jednu věc. Tak, teď můžu dát. Každopádně myslím, že jsi hlasitější, nejspíš taká to trošku. Tak to slum. Tě trošku zeslabím. Tak to slum, to slum. Tak, dobrý, teď by to mělo být tak nějak šak.
A... Uvidíme, co se tak z toho můžem. Vyvine. Tak můžem? Můžem. Dobře. Tak jsem na to docela zvědavej. To já taky. Každopádně... Bude zajímavý. Bude, Thor, určitě. Moje pravdě. První kolo. Takže mám Boromira. Teďka budeš mít obrovskou výhru s Nazgulema. To doufám. Tak a já... Jestli dám postavit fortresku ještě. A dávám Enface. Já už jsem ready. Já si dal taky. Tak. Thorn 2. Druhý kolo. Kam, že se potkáme někde na středu. To bude zajímavý ještě tady toto. To rozhodně. To ještě bude hodně zajímavý. Ne! Prvná, já jsem koučil tak debilně kolo. Ale jsem spíš to. Tak, určitě tohle sem udělám. Teď bych měl udělat taky tohle. A Boromire, ty to tady rychle zakapuj. Theodene, ty pojď sem. A Aragorne, ty pojď sem a uvidíme, co se z toho vyvine. Já taky Enface. Rivendell, zajímavý. A já jsem udělal chybu, no. Tak to bude docela bolet. Dobře ty krávo. Dobře ty. No, nevím. Jsi to pěkně zabral. Tak. Tak. No. Teď přemýšlím, ty vole. Já taky, protože jsi to pěkně obsadil. No, spíš přemýšlím, že jsem si to udělal dobře, víš? No, já myslím, že jo. Protože ty už mě vlastně nepustíš, takže se tam zabereš, takže to je docela dobrý. V podstatě... Já bych to dal takhle. Já bych to dal tak. Takže jak jsi to tam takhle dostal, člověče? Tak, ty budeš tady. A vy dva budete... Tak, já už dám Enface. Já už toho moc nevymyslím. Ne! Ty vole, my se setkáme, ty vole, já to nevyhraju, ty tam máš na zbůla. Pochybuji, že Theoden to dá, ale zkusím to. Jo, uvidíš, jaký to je kurva už konečně, vole. To rozhodně. To bylo... Doufám, že mi pojede míš. Už tady moc baterek nových nemám. A ani těch starých. Budu muset jít v pondělí koupit. Tak.
Takže oprava, věž a koňáci a heal. A hobiti. No tak to se mi líbí. To se mi líbí. All finished stop. Dělej stavě ty kokoto. Mě by zajímalo, kde seš? A tady. Mě zajímalo taky, kde seš. Ty jsi mě našel? Ty jsi, jo takhle. Já už jsem chtěl odletět pryč, že tady seš. Cože? Já jsem krizi. Parchante. To nějak mi to asi nevíde tohle. Že už ví, jaký to je konečně. Jo, to máš pravdu. O, oh, kde má buldra? Teode, ne na exp aspoň. Vysekej ty kokoty. Navíc tady jsem měl trošku nevýhodu, že to bylo dost blízko, no, tady na té mapě. Já další archery, vole. Neníš. Theoden, neumírej! Neumírej! Theoden je trošku vík teda. No nic. Tak. Takže už víš, jaký to je. No, tak. Okusil jsem tvé ostří. Ale nemusíš se bát. Tohle ještě není konec. To já vím, ale aspoň jednu bitku jsem konečně vyhrál. To jo. Takže nějak nevím. Čekám na tebe. Čekáš na mě? Ježiš, že jsi mi nechal jenom už lep, ty vole. Jsi tě ho nechal? Cože? Jsi myslíš, že jsem tě ho nechal? No tak jasně. Teda doufám, kurva. Když... Jo, ten je můj. Ten je můj, ochu. Takže archery. Gandalfa. Čekaj, musím schovat si, abych to viděl. Já to tady musím trošku rozvinout. CP bonus, plus 30, to je mojí. Co mi dá tohle? Bull time, jeden tam. Jo, to je hezký, jo. To tady vůbec nepotřebuju. CP to units. Takže Theodene. Ty musíš jít rozhodně sem. Překvapíme tak svého společníka. A... Jeden turn, dobrý. Kde se nám ještě nevyrábí? Tady, aha, dobrý. Down and face. Jsem zvědavý, jak se protneme. To já taky. Počkej, tak jo. OK, end face. Oooo, co? Jaj, zle. Jo. Real time. Tak ochu, na Helmsdeepu to budeš mít kurva těžký. No, uvidíme, kdo kde bude, jestli to bude takhle, ne? Jestli si tam dostanu dřív, nebo jak? No. Don't go on.
Akorát mě sere, že nemůžu zavřít bránu. Počkej, ty máš bránu? Ne, jsem prdel. Vole, on si jde do toho. Zabijte toho kokota. Nechte mě žít. Pohodička, pohodička. Tak. I stand as your captain. Je, on mysnul. Co pak se to dělá na zvůle? Nesmíš mysovat. Ty zmrde. Tak. Ty mi zabereš helm z dým, ty čuráku. Tak jako, sorry, ale nějak musím vyhrát už. Jo jo. Jak se ho vychcat musím. Tak. Cože? Co? Co? Ne, teď jsem to skoro stihnul! Jo. Zajímavé, jak dlouho by ti vydržel s penězma takhle. Že jsi to buď zničil, že jsem to buď zničil, anebo jsi to zrušil. Cože? Jsi to buď zničil, anebo jsi to zrušil, mě by zajímalo. To, víš? To mě taky. Tak. A jdeme bojovat o Eisenhardt. Jo, no jo, ty vole, tak to. Tak to dám autoresolve. Aha, tak autoresolve teda. Ty vole! Ty čuráku! Já jsem dal autoresolve, protože...
tím, že jsi master, vole, tak jako... No tak když bych chtěl, abych to vzdal, tak proč bych šel do bitvy, ty vole? No hlavně, když jsem chtěl já autoresov, tak nic, co? No tak dobře, tak sorry, no, tak jako... A dobrý, dobrý, já bych, tam přišel a rovnou bych to vzdal, tam nic nemám, ty vole. No, čekám na tebe. Dobrý... Co se dá dělat, no? Tak sorry, no, příště už to dělat nebudu. Co se dá dělat? Tak. No. Super. Hele, sorry, už to příště dělat nebudu, no, tak jo, já jsem jako myslel, že to stejně vyhraješ, když dám autoresolve. A ono hovno. Takže, co teď? Co teď mám tady? Tady toho kokota, tady toho kokota a tady toho kokota. Já můžu dostat se. Yes! Výborně, to píšte. Tak tady to je ještě nejhotové, takže to je ode ne. Udělal si výborný kus práce. Čekám na tebe, Bejku. Jo, počkej, ještě chvilku, já rozmýšlím. Čekám na tebe, Bejku. To musím nějak ještě domyslet tady. No dobře, end face. Oh! To bude zajímavé. Real time? Ty okej, okay, co? No real time dáme. Real time, ale kde? No dole! Dole úplně, dobře. Já skočil dole, Theoden. Dobře, dobře, dáme real time. Okej. Okay. Na té mapě jsme ještě nebojovali. To rozhodně. To rozhodně. Tak. Myslím, že má šanci ukázat, že jsem za Mordor vyhrával jenom kvůli, že jo. Jenom kvůli tomu, že je opravdu dobrý. Tak. Kle? Tak. Prej enemy is here, jo, už na mě utočí duch, ty vole. To je parchant. Ty vole, on mi zničí budovu, ty čura. Ty vole. Teode, neukáž, co, ty on se ještě ohýluje. On se hýluje. Ten duch? Jo. On mi zničí budovu, ještě se hýluje. Dobře, jo. No to je pěkný kokot. To radši zdemoluju tu budovu, než abych přišel o prachy. Takže to nikam nevede, Theoden musíš ho zabít. On, cože, on ten duch je silnější než Theoden? Cože? No jo. On se, on má lifesteal, ty vole. On má lifesteal? Jo. Dobrej božík ten duch. Je pěkný kokot. To čumím, ty vole, jakože docela. To čumím. To čum. Já mám toho posraného buldera. Ty máš tady výhodu, že už máš tady fortressku. To mám výhodu teda. Prej musíme najít více resource. Resource. To bych si nevšim bez toho idiota. Ty ne, duch mi jde po buldrovi. Oh. To ještě to tak, aby mi zabil buldra, to by bylo pěkně v hajzlu. To bylo hodně v prdeli, ale už.
We will have victory. Let us draw swords together. No jo no. Co naděláš? Nevím. Já nic, teďko. Where are we building? Let's get working. We need something built. Hey, it's the enemy. They're here. Tak ho rozrohýrinuji. Cože? Co to bylo za cheat? To není cheat, to jsi neviděl minulý souboj, jak jsem ti rozmašíval tou jednou skupinou. Jsem to využil teďka o mě. To hezký to bylo. Tak. Myslím, že ti to bude líp než mě za ty lidi. Jdem. Že za ně musím zaučit hrát a tak to asi neudělám. Na ně se trochu těší, to jsem... To a obdivuji, že za ně hrál tak dobře, protože... Já mě to za ně absolutně nejde. Za koho? No ne, jo. Dík. Tože to nemůžu absolutně vyhrát, to máš pravdu. Je to, že jsi nevyhrál, to se absolutně nedivím. Koukám, že... Ty jo, dobře ty. Navíc jsem teď přišel o nejlepší tu, jak bych to říkal, nejlepší pozici. Nejlepší pozici. Takže. Co tady můžu udělat? No moc to tady moc udělat nemůžu. Keep your senses, nechceš držet hubu, ty lučišíku posranej. Kam ten troll šel? Musím vyhrát, hoši, pojďte. Ty a kolik se tady vzali? Tyvo, to přišlo dobrý. Be still. Let's go. Keep up the peace. Archers, move out. Tak. This way. Keep up the peace. Must be the enemy. We've completed this one. Move, you fool.
Tak, teď potřebuju co? Teď potřebuju... Jo, už to vím. No, zatím to vypadá zajímavě. Potřebuji dobít aspoň jedno území. No, všimnul jsem si, že tady jsou duchové, ty vole. Kolik že ti stalo ten katapult? 300, kolik stojí tebe? Taky 300, dobrý. Je, já sudej byl, že? No, to je možný. Já sudej byl, jsem udělal teďka chýbku, to je všechno možný, hochu. A asi kvůli tomu to bude teďka tak hrozný. Jo, jak by to tady rozjistil, ty hajzle. To je Gloom! Kde? Zabijte ho! Chcípni! Gloome! Ty kokote! Ty jete vy zasraný koňáci, ty vole! Ježíš, ty katapulty jsou tak skurvený. Hobiti, tak jo, když hobiti, tak hobiti, vole. Já se teď nedával pozor, já se takový vůl. Skurvenec. Je to určitě zajímavý. To teda.
Prostě já mu toho mluvit, tak na tím přemýšlím všude. To jo, to ti věřím, že to nesíháš. Každopádně... Že za Mordor jsem nehrál hodně dlouho a tak to tak vypadá, že jo, že úplně dělám úplně kraviny si myslím teďka spíš. No já jsem taky zase dlouho nehrál za lidi. To prdele. Já mám jenom jednu byl Buldra, jo. To je pěkně na hovno. Že to by to udělá tu děvku. Ty, to máš pravdu, že se to nedá dát, to nedá. Co? Říkám, ne, že ten Mordor, ty vole, ten mazeckej. Co ti měníš, jako... Jakože nabušenej. Ale furt to nemá na zergy, tak, když hráš ve StarCraftu, že jsou ještě hektičtější, bych řekl. To jo. Akorát nestíhám zas, ty vole. Škoda, že nemám nemrtvý jako ty, když jsi útočil, to nechápu. Ano. Mě docela překvapuje. Spíš překvapuje ten slon, vole. Ten je nabušený jak svině, vole. No je, no. Já jsem na něj zapomněl udělat ty, že jo. Ježišmarja, já jsem debil, že jo. Let us scout for Gondor. We guard the White Tower. Steal yourselves. Let us aim
to. Já nestíhám o toho kecat, tak se na to soustředím, prostě nemůžu. Vypovídej. Jako úplně vůbec nevím, jako co říkám, prostě jenom fightu, vole. Jak nápodobně? To je prostě o tom teďka, že se člověk musí soustředit na to, aby to ubil tady. Aby prostě stíhal zaraz vyrábět, jako na Zergy to nemá, jo, co se týče ve StarCraftu. Ty jsou mnohem horší prostě na boji. Jako na ovládání, jo. To prostě ještě musíš sledovat to dvakrát tak než teďka, ale... Ale je to úplně hrozný toto. To je prostě úplně... šílený. Akorát, tyhle, pěkně útočíš. No, dělám to, co ty kobylkový nálety, vole. Ne, jako že jako docela tvrdě držu mě. Ještě aby ne, ty vole. Tak tě nesíhám. To je jenom dobře. Jo, jak tě nestíhám. Už jsem asi prohrál. Dietek Trolls, ready. Akorát ty by se mi hodili nemrtváci, který si ty měl, vole, a který já nemám, vole. No tak je budeš mít někdy jindy, no. Jako... Já nevím, že by se tě teďka hodili, jako... Proč myslíš, že stane vždycky dáváš jako poslední možnost, protože jako vím, že... Zase mám ještě dost peněz, jako teďka, takže... Jo, to já... To, že jim ten kopiník nic neudělal. Nevím, ale doufám, že ti zničím tady ty stables a budeš prdeli, vole. Cože? Jak to rychle ničí? Battletron, vole, no. A další armáda z křetu, vole. Kobylkový nálet není špatný vůbec. A Muma, nebo jak se jmenuje ten prostě ten debilní slon, už jde aj. Já vidím vás chat. Ale jako já nemám čas teďka na chat, abych vám pravdu řekl. No a pak se divějí už toho, že? Já nevím, čemu oni se divějí. Já nevím, oni se třeba někdy aj divili to, že jsem prostě nestíhal číst ten chat, tak jako, tady vidíš důvod. Prostě úplně hardcore, no, to hrát. Tohle musím vzdát, nedá se nic dělat. Uf. Udolal jsem tě. Jo, útok se nezdařil. Ty vole, tak, ale. Ale jo, snažil jsem se, ale nešlo to. Jo, snažil ses dost, jako to. Padnej začátek. Tak, Eisenhard, jak jsme na tom s časem? No, uvidíme. Já se podívám, kolik je hodin doopravdy, ale jo. Ještě 16:27, dobrý. To bychom mohli. Tak ještě, dobrý, uvidíme, tak dáme Eisenhard. No, dáme, ještě, uvidíme, jak se vyjde začátek. Takže real time. Yeah.
Myslím si, že mi padne ta věž ve prostředku okamžitě. No, uvidíme, jak se rozhodnou ještě hrát, víš. Takhle. Ještě takhle, tak. Takže 47. Ještě potřebuji, ještě hodně toho potřebuji. Jen udejte kokotovi. Jo, nás Ghoul není takový overpower. Není no. Dělej, šetří! Co to tady máš za... Witch King? On může yes. Přistoupit, jo? Já jsem odmoutl, vole. Těžko se buknu, jo. Ty vole, ten má palce a tak div. Divoch. No. Cože? Tak je nabušený moc. Je to Witch King, vole! Je to Witch King! Taky. Musí být nabušený, že to Witch King, vole, ne? To rozhodně. To jsem nevěděl, člověče, to bych věděl, ty jako jak někdy sundám. No a já to věděl, že já jsem, jak jsem měl k tobě přes, tak jsem ho měl hnedka sundat a už by to bylo celkem jasný, ale jsem měl strašně, už má tak strašně malou HPček, že normálně bych to nezvládl, víš co. To jo. Jich přišel o to a prakticky bych prohrál, jako víceméně. Jo, z toho jsem měl strach. To byl Witch King, jo? Ano, to byl Witch King. Na Zgul. Však jo, já ty mám Witch Kinga. Aha. Ne na Zgula. Je takhle. To je ten rozdíl základní. Aspoň mám teď jednu výhodu. To tam máš, no. Aha. Čemu se směješ? Ten Witch King útočí za běhu, vole. Ty ten je namasenej. Kde je?
Uf, aspoň mi dáš čas teď. Je to nádhera? Je, je to zajímavý konečně. Víš co, konečně je to zajímavý. Jo jo. Ty vole, to je jak Sauron, vole. Tak je to mladší bratr, ne? To je teda pěkný kokot. Myslím, že ti teďka dám pokouřit pěkně. Jo, teďka mi až hodně, no. To víš, nesmí si tohle nechat dobít, ty vole, to bych byl v píči. To bys byl, no, trošku. Co stojíte, kokoti, jeďte! Ty vole. Ty nemáš buldra? Gloom tam byl! Zabijte Pipina, Quest Ridey, vole. Tak. Chudáku nemáš ani na buldra. Co? Ty nemáš chudáku ani na buldra. Mám dost peněz ještě jako. Ty vole. Duene! To snad ne. Aspoň víš, jaký to je, no prle. Ty jak jsi na to vzal prachy, jak to, že to stíháš stavět? No jo, stíhám, vole, no. Ty můžeš Balroga teď. Ne. Co myslím, no. Jsi zodechl celá docela. No, to teda jo. Výborně, můj hrdina dorazil. Tvůj hrdina dorazil, to je hezký. Tvůj hrdina je pěkně nabušený, abych ti pravdu řekl. Ale můj vlastní vytvořený, víš? Počkej, s tím palcátem, jo. Ty vole, jaký buglej! Podívej, jak jezdí na zemi. No právě on je buglej, vole, úplně. On lítá jak Witch King. Ale já ho mám jako normálně. Bez toho. Ty vole. To je prostě buglej, no. Cheat. Ti dám cheat, vole, taky si cheatoval. Z toho nech. Jak jsem cheatoval? Zčítoval, vole, já jsem to viděl. Kde mám buldra? Doufám, že ho nemáš. Co to staví, idiot? Archery range, baraxy, jo, to potřebuju. Oh, no,
No, takže jsem přišel o Eisenhardt, to je skvělý. Nechápu, jak jsem mohl, ty vole, jak jsem mohl utáhnout, když jsem ti to všechno zničil, ty vole. Tak jsi viděl, že nahoře mám ještě tady nevýrobný, ne? Narychlo udělaný. Ty vole, no jo. Jsi zavšiml? To je hezký, já to prostě těžší chápu. Prosím? Ty to stěží chápu. Kurva, vole. The choice is clear. No sranej vrk, vole, mi tam něče jít v ty, vole, farmy. Tak, co províz teď? Tak. No jo. Nice. To oni chci zpět dřív, než to dopadlo! Co? Jo, nestíháš. No ne, jakože chci zpět dřív, než prostě to dopadly ty tvoje šípy, vole. To je prostě fun, vole, trošku toto. To je dobře. To je zábavný. Pro mě to je taky zábavný, že takhle umírají ty tvý zasraný kokoti. Najednou, že, vole, jako jo! Ne. Jo, musíš cipnout. Hajde. Ach jo. To je prdel. No, vole, už víš, jak je to se defovat, vole. Já na prdel. Za lidi, vole, proti mordarákům, vole. To rozhodně. Já na prdel, toto. Co? Yeah. Tak. Tak. Jaký stejša, vole? Teda nechápu. Tak. Nice. Kam ty až vidíš, by mě zajímalo. Já, až do vesmíru. Jajzle. A kam ještě? Všude. Oh, the form. Ježi, já to životě nenašetřím. Už. Co to je, koňáci tam? Vole. Wow, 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 wow. Co děláš, koňáku? Jo, chcípni! Ne, to je kripo! Je chcíplej! Jo! Tak teďka uchu. To je kripo ten víč, vole, to je kripo jak hovaro. To je kripo. Ne, don't fire, vole. Fire. Co se stalo? Už chápu, co děláš. Vy zajímají útoky, viď? Ne, vím co, jako, co děláš. Jak to můžeš vidět? Tak necháš mě, já si zničím sám prakticky katapultama, vole, no. Jo, to je dobrý nápad, to je dobrý plán, ne? Tak já to vím, vole, to znám. Jo, ještě, že zítra neděle.
Jak to? Tak nemusím řešit školu ještě moc. Víš co, dneska jsem navrhnul tu, ale... Řídel? Řídelku, ani ne, spíš tu spojku celou už. Jeď! Použiju taktiku Alach. Taktika Alach, jo, zajímavá taktika. Jo. Tě vyšlo trošku? Taktika Alach. Alach, jo. Nevadí, koňáci jsou levný. Kam jdete, ty vole? Jak to že? O, oh, pravda. Co dělá tady ten debil? Oh shit. Musím ho napravit. Je, tady jsou ty, a proč to neseberou? Jo, katapultíci. A to máš. Kurva, co mi čítal. Yes. Šlo to. Já jsem vůl, že? Docela. Nevím. Jo, jsem docela vůl. Proč? No, ty koňáci mě to tady pořešil trošku, no. Je, nestihl ani použít! Je, kurva, nestihl. To jsem si posral teďka. Teď jsem se zabil sám. To jsem neudělal dobře, jsem se zabil sám teďka. Víš, se mi to docela líbí, když se tak zabiješ. Co? Já vím, no, jsem si to posral sám. No, vole. Jsem si to posral trošku víc. Mohl by se to stávat častěji. Jasný. To jsem posral. Jsem udělal chybu.
jsem to věděl. Ty vole, už jsem se jezdil po mně. No, posral jsem si to dost, no. To byla moje chyba. Teď ten útok byl chyba, že jsem prostě si nezničil ty koňáky, co byly u mě. A pak bych mohl teprve do tebe, až je, kdyby vyšli z šípy, tak jo, ale jinak. Jinak tohle to je tvoje smrt. Ty jo, já myslím, že vyhraješ z začátku. Myslíš si mě odrazu jo, s tím, jednu jsem taky myslel, ale že uchu ten Herod, ten je namasenej. Kdybych toho vyčil, možná. Jo, říkám, že je namasenej pěkně. Je, jako když se umí, tak jo, no. Ty vole. End phase. Mě zabývalo, co mi tady zbylo, vole, když jsem to tady tak udělal. Prej jedny i archery, vole, mi tady zbyly. Aha, vzor, vzor. Tak. Prej moje armáda byla to posílená. Sice nevím, čím byla posílená. To bych potřeboval vysvětlit. Abych toho potřeboval. Aragorn. Aragorn, Sraragorn. Co bych chtěl mohl první Saragorne? To si teda nejsem úplně jistý. Ty vole, vidíte to, pánové? Každopádně tohle už bude určitě konec. Jo, to už by mohl být konečný konec. Dneska jsme Lotra nahrali až. Já myslím, že jo, takže se mějte. Takže se u něho dalšího dílu až. Jo.